musíme Rusko zastavit a jinak než silou se Rusko zastavit nedá. Já o izraelskou demokracii strach nemám, ta rozpolcenost té izraelské společnosti ta mě také nadálku trápí. Když jste čitelní a víte, co chcete, tak vás všichni berou daleko vážněji a vy potřebujete, aby vás ostatní brali vážně. Myslím si, že každá krize vás posílí v tom smyslu, že si vyzkoušíte, co funguje a co nefunguje a je dobré se z toho poučit. Zároveň vědět, že ta další krize nebude nikdy stejná jako ta minulá. No, hodně máme ty jako klapky koňský na očích dost často a každý se dívá jenom na sebe a naopak může být přehnaná reakce spíše vodou na mlýn všem dezinformátorům. Na druhou stranu nejlepším odpovědím na to jejich konání je skutečně prostě jako sebevědomá, transparentní politika a přesvědčení o tom, že kde jste, čeho jste součástí a kdo je na té druhé straně. Vy si tam udržujete jeden konkrétní předmět, který je v anglickém jazyce, tak prosím představte ho v krátkosti. To se právě jmenuje geopolitika v praxi, tak je to hodně o mých zkušenostech nebo mém nahlížení na nejrůznější válečné konflikty a vztahy mezi státy a vztahy mezi mezinárodními institucemi. My máme Ukrajinu podporovat a to také děláme, nemáme za ní rozhodovat, nemáme ji někam tlačit k nějakým mnichovským dohodám.